Soud zahajuje jednání v právní věci navrhovatele Jiřího Koráska o návrhu na zdržení se jednání souseda, paragraf 1013, odstavec 1 zákona číslo 89/2012, sbírky občanský zákoník. Před jednáním se soud pokusil o smír mezi účastníky, ke kterému ovšem nedošlo. Soud nadále konstatuje, že na jednání jsou přítomni oba dva účastníci řízení osobně se svými právními zástupci. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na vašem návrhu tak, jak byl doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, trvám na tom, jak jsem to doručil, protože dohoda nebyla možná a může to vyřešit pouze soud. Děkuji, posaďte se. 45-letý Jiří Korásek pracuje jako účetní ve státní správě. Bydlí v domě, ve kterém se narodil a po smrti svých rodičů zdědil byt, ve kterém bydlí se svou slušnou a spořádanou rodinou. Má manželku a dvě dospívající děti. Pane odpůrce, postavte se. Jaké je vaše stanovisko k návrhu? Popravdě je mi z toho všeho zlé. S Jirkou se známe už od malička. On velmi dobře ví, jak komplikovaný to mám s mojí maminkou. Proto to vnímám jako ránu pod pás od něj. Tahat mě, ale co mě, ale hlavně moji nemocnou maminku před soud je pro mě nepřijatelné. Děkuji, posaďte se. 43-letý Miloš Sokolík je vyučený kožešník. Momentálně není nikde zaměstnaný. Stará se o svou nemocnou matku. Za to pobírá od sociální pojišťovny peněžní příspěvek na opatrování člena rodiny. Já netvrdím, že doma všechno v pořádku, ale rozhodně to není tak zlé, aby moji maminku museli sebrat a šoupnout někam do ústavu. Paní právní zástupkyně navrhovatele, předneste váš návrh. Vážený soude, navrhovatel je vlastníkem bytu v bytovém domě, a to přímo pod bytem odpůrce. Dosud trpěl všechno, co se v bytě odpůrce děje, a také to trpěli všichni ostatní sousedé. U odpůrce v bytě pobývá i jeho nemocná matka, u které se v rámci přibývajícího věku projevila mimo jiných vážných chorob i stařická demence těžkého stupně. Odpůrce se o svou matku na oko stará a za to pobírá od sociální pojišťovny příspěvek za péči o člena rodiny. Podle navrhovatele je však pravda jiná. Navrhovatel je toho názoru, že odpůrce se o svou matku pořádně nestará. Matka odpůrce i proto způsobuje kvůli svým chorobám každou noc velký hluk. Chování matky odpůrce jako osoby žijící ve společné domácnosti s odpůrcem ruší navrhovatel nadmíru přiměřenou poměrům při užívání předmětu jeho vlastnického práva. Proto navrhovatel navrhuje, aby soud rozhodl o povinnosti odpůrce zdržet se jednání, kterým ruší navrhovatele a jeho rodinu. Děkuji. Děkuji. Postavte se, pane navrhovateli, a uveďte soudu, jak dlouho trvají vaše problémy s odpůrcem a jeho matkou. S odpůrcem trvají tyto neschody a tento hluk asi 2,5 roku, jelikož stav jeho matky se zhoršuje. Už není schopná ani chodit, je připoutaná na vozík a veškerá její činnost, kterou provozuje hlavně po nocích, tak... Já se vás zeptám, pane navrhovateli, jaké vědomosti, konkrétní vědomosti máte o zdravotním stavu odpůrcovy matky? Jeho matka v podstatě je připoutaná na vozík, že velice špatně chodí, jsem slyšel, že má vývod ze střeva udělaný a trpí stařeckou demencí. Odkud to všechno víte, tady ty informace? Jelikož bydlíme v jednom domě, známe se od malička a i spolu jsme vyrůstali, tak se ty rodiny znají a známe se. V návrhu zmiňujete velký hluk, který způsobuje matka odpůrce. Mohl byste to blíže specifikovat? Mohu to specifikovat, jelikož to na mě dělá dojem ten, že jeho matka přes den spí, je klid a večer, až chodí na toaletu nebo do koupelny nebo chodí, začíná tedy pohybuje žít, se na vozíku. Pohybuje se na vozíku. A to ti vadí, že si dochází na toaletu? A kolikrát si vozíkem spadne, takže to
jsou rány, nemůžeme spát, nemůžeme nic. A ty nechodíš trvalo... na záchod a nesplachuješ? Ale splachuju, ale nedělám u toho rámu, neskáču, nepadám. Ale pochop, že maminka je nemocná, nemohoucí, takže... Ano, ale několikrát už jsem ti říkal, nebo jsem ti navrhoval, že to můžeš vyřešit jiným způsobem, pro ní možná i daleko lepším. Ano. Dát jí někam do ústavu. Jako si to a ty bys udělal ty se svojí maminkou, ano? Odložit jí někam mezi cizí lidi. Ano, ale... Tak, takovej já nebudu. To ano. Se na mě nezlob, já se o svoji maminku postarám. Ano, pane odpůrce, ale... ještě dostanete slovo, vy komunikujte pouze se soudem. Já se vrátím k tomu, co jste právě řekl, že se někdy ten vozík převrhne? Ano, odkud berete tu jistotu, že to je právě vozík a na něm teda maminka s tím vozíkem se převrhne, jak se pohybuje? Ano, protože jsou to rány, které normálně by neměly být tak znát. A potom je slyšet i křik a stén. Jestli se někdy sténání, myslíte sténání? Ženské sténání? Ano, ženské. Maminka trpí, to je pochopitelný, má bolesti, takže sténá. To si nevěděl? To právě vím a... Jelikož ty se máš o ní starat, aby si měl pomoc a dohlídnout na to, aby ale nepadala. Ale jak ty víš, že se o ní nestarám? Ty tam seš, vy tam máte zabudovaný kamery. Pane navrhovateli, jsou slyšet i mužské hlasy? Ano. Zde Miloš na ní křičí a vyčítá jí různé věci, jako to, že se podělává, když to mám takhle říct, a jiné věci. Jirko, že se nestydíš takhle, kdybych já mluvil o tvojí mamince, určitě by se ti to nelíbilo. Mě je to nepříjemný říkat, ale domluva s tebou není žádná. No. Pane navrhovateli, jaké kroky jste podnikl, abyste danou situaci s odpůrcem vyřešil? Několikrát jsem to řešil s odpůrcem domluvou, když to nepomáhalo. Potom jsem zavolal i policii, pro rušení nočního klidu. Jo, to si celý ty volat policii. Jasně, na starou nemohoucí ženu volat policajty. Jenže víš co, bylo ti to stejně prdplatný. Protože i ty policajti jsou lidé. Ale ano. Podívej se na sebe, ano? Ano, jenže ty jsi oklamal, ty policajti. Aha. Potom ze mě udělali ještě pomalu, že za to můžu já, za ten hluk. Jasně, no. Pořád si stěžuješ. Já si nestěžuju. Na všechny lidi v baráku, na mě, na všechny si stěžuješ. Vy jste uvedl, že jste se snažil s odpůrcem nějak dohovořit. Jak na to reagoval odpůrce, na vaši domluvu? Odpůrce vůbec nechce slyšet nějaký takový slova, jako že by maminku dal do nějaké ústavu nebo jít se na nějakou kvalifikovanou péči. Já se o ní umím postarat sám, Jirko. Ale když ty to víš, že mám zdravotnický kurz, že to umím. Ano, ale... No? Ten stupeň už tvé nemoci, tedy nemoci tvé maminky, už dostoupil do takového stádia, že to asi nezvládáš. Ale já ji neopustím. A ona je doma a tam se cítí daleko líp než v cizím prostředí, někde v nějakém starém starobinci. Pane odpůrce, za pár chvil dostanete opravdu slovo. Děkuji. Ale i v tom já se zeptám, pane navrhovateli, jaké je vaše stanovisko k celé situaci? Co tímto vším chcete dokázat? Docílit? Já bych chtěl, aby soud rozhodnul, aby jsme se tom baráku dal pokojně a v klidu žít, jelikož tam bydlíme s manželkou a s dvouma dospívajícíma dětma, kteří ráno stávají a po probdělých nocích se hodně špatně stává a je možnost pořádné péče do nějakou ústavu a řešila by to i sousedské vztahy a všechno. Děkuji, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrce, vyjádřete se k návrhu. Vážený soude, odpůrce odmítá, že by chování jeho matky mělo takovou intenzitu, aby bylo možné objektivně konstatovat přesáhnutí míry přiměřené poměrům. Odpůrce se osobně řádně stará o nemocnou matku a nevykonává rušivé činnosti, jejichž zastavení je možné dosáhnout jednoduchým zdržením se těchto činností. Vzhledem k tomu odpůrce navrhuje, aby jednající soud zamítl návrh navrhovatele jako nedůvodný. Děkuji. Děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Teď se vyjádřete k návrhu a k tomu, co jste vyslechl. Ano, pravda je, že osobně nemám práci, mám spoustu starostí, mám doma nemocnou maminku, velice hodně nemocnou. Ale můžu vám říct, že daleko těžší starat se o takto nemocnou ženu, než chodit do jakékoliv práce. Pro tebe to je jednodušší, než aby si chodil pracovat,
A radši pobíráš příspěvky od pojišťovny. Jasně, ale ty jsi to udělal obráceně, vej? Ty jsi raději někam šoupnul, aby si se o ní sám starat nemusel. Já jsem se do ní o svoji matku staral tak dlouho, dokud to bylo možné. Jelikož její zdravotní stav už to neumožňoval domácí péči, tak jsem přistoupil k tomu a dal jsem jí do zařízení, kde se o ní velice dobře postaral a denně jsem jí navštěvoval. Jirko, já nejsem jako ty. Pane odpůrce, položím vám další otázku. Ráda bych, abyste se vyjádřil k tomu, co zaznělo, že velmi rušíte noční klid. Zaznělo zde mnoho výčitek od navrhovatele. Můžete to nějak vysvětlit? Paní soudkyně, nezlobte se na mě, ale víte vůbec, co to je stařecká demence? Dovedete si vůbec představit, co to je fekální a močová inkontinence, když takový starý člověk neudrží moč a stolici? A nebo závislost na invalidním vozíku? Nezlobte se na mě, ale víc k tomu nemám co dodat. Pane odpůrce, co všechno zahrnuje vaše péče o tak nemocnou matku? No tak maminka nechodí, nemluví, velice špatně prostě se může najíst a dojít si na záchod. Takže v tom všem jí samozřejmě pomáhám, ale to jsou někdy tak nechutné věci, nezlobte se, já to tady nechci ventilovat veřejně. Proč si nenajmete na ošetřování matky nějakou speciální ošetřovatelku? Dostáváte přece peníze, ne ze sociální pojišťovny. Ano, je to pravda, ale já jsem byl na vojně lapiduch, což je jinak jako řečeno zdravotník. A vlastně mám zdravotnický kurz. A já se osobně domnívám, že o člena rodiny se raději postarám sám, než ho dávat někomu cizímu, pokud mám na to jistou kvalifikaci. Vy jste uvedl, že vaše matka se téměř nemůže najíst. Jak se staráte o její výživu, co jí dáváte jíst? No tak ona má velice přísnou dietu, to je pravda. Takže vlastně nakupuju potraviny jako rýži, brambory, občas jí dávám libové maso, hodně zeleniny musí, to je pravda. No nějaký to její mléko, ale z těch peněz, co máme, je to tak na hraně. Máte ještě nějaké jiné výdaje? No tak za něco musím taky žít, pochopitelně. Jo. Takže jako samozřejmě, že máme, ano. A jak vysoký je příjem ze sociální pojišťovny, který dostáváte na opatrování vaší matky spolu s jejím důchodem? Tak důchod mojí maminky je 11 tisíc. Jako přídavek dostávám za péči o ní 6 tisíc. To je dohromady 17 tisíc, ale z toho hradíme úplně všechno. To znamená nájem, elektriku, plyn, to potraviny, pravda, zdravotnické pomůcky, všechno. Z toho platíte jídlo, ošacení, všechno, co jste teď vyjmenoval? Ano. Tak to je. Nelži aspoň, když ti přišli vypnout elektriku, tak si spůjčila od souseda, aby ti vůbec nevypli. Ale já říkám, že platím všechno to, co jsem teď řekl. A mluvíš, že to mám jenom tak na hraně. V Ostravě, v životě jsem tě neviděl, aby si šel koupit nějakou rýži, maso. No, že ty si mě neviděl, neznamená, že jsem to nekoupil. Akorát, kde tě člověk potká nebo může zahlídnout, toto je mlíko, jak říkáš, to ti načipují hospodě, že jo? Ale že si občas skočím na nějaké to pivo v takovém stavu, v jakém se nacházím, nezlob se na mě, ale to je snad pochopitelný. No ale měl by si se starat, a ne? No já se starám, vyzkoušel jsi s takovou péči, víš, co to obnáší? Vím. No, víš? Vím, co no, to obnáší. Pane odpůrce, můžete odpovídat jen na mé otázky, vy nepřerušujte výslech. Pane odpůrce, jaké jsou majetkové poměry vaší maminky? Tak maminka má byt ve vlastní péči, nebo v osobním vlastnictví, pardon, omlouvám se. A má nějaké zděděné peníze po mém otci. Ty peníze jsou uloženy v bance? Ty jsou uloženy v bance. Jak vysoká to je částka? Tak to vám nepovím, protože o tom jsme se nikdy nebavili a vlastně mě to ani nezajímá. Takový případ řeším poprvé. Přiznám se, že jsem to na začátku neviděla moc optimisticky, protože pan odpůrce nepůsobí moc věrohodně. Paní právní zástupkyně, navrhovatele, máte otázky na odpůrce? Ano, mám, děkuji. Prosím. Pane odpůrce, vy jste tady zmínil, že žijete z důchodu vaší matky a příspěvku od sociální pojišťovny, co činí 17 tisíc měsíčně. Stačí vám to? No, můžu vám říct, že to je někdy na hraně, ale nic jiného mi nezbývá. Pane odpůrce, můžete nám říct, jaké je vaše původní zaměstnání, jestli máte nějakou vysokou školu nebo jste se někde vyučil? Ano, jsem vyučený kožešník, ale to je profese, která dneska je těžko uplatnitelná, takže nemám práci.
Vy z těch 17 tisíc platíte nájem, platíte poplatky za plyn, za elektřinu. Platíte správně včas, kdy máte? Občas to vyjde, občas ne. Říkal jsem, že to je na hraně. Prostě se snažím. No ale podle mých informací máte dluh u plynárenské společnosti a ten dluh není malý. Ten dluh je 35 tisíc korun. To máte pravdu, ale já to řeším a dohodl jsem si se společností už splátkový kalendář. Takže poctivě všechno doplatíme. No ono to asi budete splácet nějakou dobu, protože 35 tisíc korun to dokazuje, že jste to opravdu dlouhou dobu neplatil. Neplatil. Říkám vám, že... Máš ještě dluh za tu elektřinu a navíc sousedá. Navíc vám hrozí exekuce tím pádem, pokud to nebudete dál platit. Já si to uvědomuju a já to budu řádně platit. Dobře, máte ještě nějaký další dluh někde jinde? Žádný jiný dluh už nemám. Já jsem tady slyšela o nějakém dluhu u souseda. Ano, tak s tím to mám domluvené. Taky. A z jakého důvodu si nenajdete například brigádu nebo práci na poloviční úvazek, abyste všechny ty dluhy splatil? Víte, já mám doma, to už tady víte, nemocnou maminku. A můžu vám říct, že starost o ní je daleko těžší, než chodit do jakékoliv práce. A vůbec ani na to bych neměl čas, pochopte to už. Vy teda tvrdíte, že jste se k těm dluhům dopracoval tak, že jste neměl dostatek financí, ale nemáte náhodou problém s hazardem? Tak to určitě ne. To, že si občas, je to pravda, dojdu a něco hodím do bedny, neznamená, že jsem hazardér nebo gambler. A dáte si u toho například pivo, jedno, dvě, a vy se mi divíte v mojí neutěšené situaci. Samozřejmě, že potřebuju někdy si trošku odfouknout. Ono to vůbec není jednoduchý, ta péče o tu maminku. Já si nemyslím, že je to jenom někdy. Máme tady písemnou výpověď provozního z hospody u Brechta, pana Ivana Baltaje. Mimo jiné tady uvádí, cituji, pan Sokolík je v našem podniku pravidelným návštěvníkem. Vedle toho, že tu požívá značné množství alkoholických nápojů, věnuje se i výherním automatům. Konec citátu. Tak co nám na to řeknete, pane odpůrce? Já bych se jenom opakoval. To znamená, že říkám, mám velice neutěšenou situaci, není to opravdu jednoduchý starost o takhle nemocnou ženu. Takže občas si zajdu, něco do automatu hodím a nějaké to pivo si dám, ale popírám, že by to bylo prostě takhle moc. A co kdybyste zkusil nesedět doma, nečekat na to, že se nějak ty dluhy zaplatí sami, nehazardoval a radši si teda našel nějakou práci a pokusil se to zaplatit sám, pokusil se trochu pracovat a nejenom se vymlouvat na to, že se staráte o matku? To není žádná výmluva. Omlouvám se za to, ale prostě vy zkoušela jste si někdy, co to je starost o takhle nemocnou ženu? To je daleko obtížnější, než pane pracovat. Pane odpůrce, tady kladu otázky. Já se jenom snažím poukázat na to, že vy se o matku možná staráte z toho důvodu, že máte z toho finance, které vás živí. Děkuji, nemám víc otázek. Děkuji, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrce, máte nějaké otázky na navrhovatele? Ano, mám, děkuji. Postavte se. Mohu vás poprosit. Pane navrhovateli, nejde si nevšimnout, že se velmi osobně a aktivně zajímáte o případ mého mandanta. Řekněte nám, o co vám opravdu jde? Jde mi o to, aby v tom domě nastal klid a člověk si mohl klidu vyspat a nebyl tam rušený, protože to už přesahuje všechny meze. Dobře, máme tady... Není to ojedinělý. Dobře, máme tady dvě taková fakta, která se teď pokusíme objasnit. Takže pojďme pěkně o začátku. Vy už jste tady zmínil, že vám tedy vadí hluk, který vychází z bytu mé odpůrce, když se stará o svou nemocnou matku. Co je tím druhým faktorem, který vám vadí? A druhý faktor je to, že zneužívá v podstatě peněz, kterým by měl věnovat mamince a navštěvuje restaurace. Jak ty to můžeš posoudit, že zneužívá? Protože jak to můžeš říct, jsou to za prvý tvoje peníze a ano, za druhý... Ta restaurace stojí určitý peníze, automaty taky. Dobře, ale vyzkoušel jsi, co to je tlak na psychiku, starat se o takhle nemocného člověka. Ano, ale... Tak ne, protože ty si dal maminku do starobince, místo toho, aby si se staral. Já jí dal do starobince. Do domova důchodců. Do domova důchodců. A potom jsem ji přemístil do speciálního zařízení pro dlouhodobě nemocný, kde jsem za to platil měsíčně 18 tisíc, jestli dokud, o tom nevíš. Dokud se o ní můžu postarat, tak to tak udělám. Já to neudělám tak jako ty. Já jí tam chodil denně navštěvovat, měla péči, netrpěla bolestma, nesténala. Ale doma je doma.
a maminka se daleko lépe cítí tam, kde pánové, je doma. Pánové, stačí, můžete se uklidnit. Můžeme pokračovat. Děkuji. Pane svědku, já vám trošku připomenu, co jste uvedl ve vašem návrhu. Vy jste tam zmínil a nařkl jste mého mandanta, že svou nemocnou matku týrá. Vy na to máte nějaký důkaz? V podstatě důkaz. Za celou dobu jsem neviděl, že by s ní Miloš šel k lékaři nebo do nemocnice a v podstatě po nocích je tam akorát hluk přes den, v podstatě jak jste sama slyšela. Dobře, a kromě vás si ještě někdo jiný ze sousedů stěžuje na hluk? Ano, stěžovali si i sousedi, ale v podstatě jsou opatrní, moc to říct si nechtějí. No, protože se stěžuješ jenom ty. To není pravda. Já se s nima přátelím, běžně. Protože když to vemeš, já bydlím pod tebou. Tam je to daleko horší, než třeba soused nad tebou, kde to není tak slyšet. Nemluví o ostatních sousedech, který bydlejí přes chodbu mimo. No a taky, jak jsi říkal, že s ní nikam nechodím. To ti mám ovšem říkat. Nezlob se na mě, ale to neznamená, ale bohužel, že se to neděje, že s ní nechodím k doktorům. Jsem tam neviděl, přijela sanitka. No. Nebo něco podobného. A když se takovýhle věci dějou, tak většinou dobře, je to ty vidět. Potřebuji ovšem vědět. Já se ti musím se vším svěřovat. Pane navrhovateli, komunikujte s právní zástupkyní odpůrce. Pane navrhovateli, jak jste se zachoval, když umírala vaše matka? Odpůrce už tu něco naznačil? Námitka, vážený soude, já myslím, že tohle není předmětem dnešního pojednávání. Přijímá se, formulujte otázku jinak. Děkuji. Pokud vím, vaše matka byla také vážně nemocná, měla rakovinu, které nakonec podlehla. Jak jste řešil potom ten problém? Ano, jak už jsem zde zmínil, maminku jsem umístil do specializovaného ústavu. Ano, chcete tím říct do domovů důchodců? Ne, byl to specializovaný ústav pro dlouhodobě nemocný, kde se o ní postarali, měla veškerou zdravotní péči, denně jsem jí tam chodil navštěvovat a platil jsem za to 18 000 měsíčně. Ano, takže to prostě bylo prostředí, ve kterém vaše maminka umírala sama mezi cizími lidmi a v cizím prostředí. A to je přesně to, čemu se můj mandant chce vyhnout. Pane navrhovateli, to je samozřejmě vaše rozhodnutí, ale vy nemůžete chtít, že to samé budou dělat i ostatní. Můj mandant má plné právo na to se rozhodnout, jak se o svoji matku bude starat. Správně. Ano, tam bylo, když si by to takhle řekla, o mojí maminku postaráno, nesténala, netrpěla bolestma a chodil jsem jí denně navštěvovat a když umírala, byl jsem u ní. A ty jsi u ní byl, když víš, že nesténala? Já u ní jsem, já to vím a proto ty to taky slyšíš, ale jak to můžeš říct o tvé mamince, když jsi jí nebyl na blízku? Denně jsem tam chodil, denně jsem tam strávil hodně času. A vím, že v podstatě ta péče tam byla na vysoké úrovni a starali se o ní. Byla v čistotě a ve všem. Na rozdíl od tvojí maminky. Vážený soude, já jsem jednoznačně přesvědčena o tom, že pan navrhovatel daný problém zveličuje. Jeho motiv nám není známý a já proto navrhuji, aby soud jeho návrh okamžitě zamítl. Protože to, jak se můj mandant bude chtít starat o svoji nemocnou maminku, samozřejmě případně kdokoliv, to je každýho osobní věc a má plné právo na to se rozhodnout podle svého zájmu. Děkuji, nemám víc otázek. Děkuji, můžete se posadit. Soud pokračuje v dokazování. Výslechem svědků. Předvolávám svědka Pavla Hřibiňáka. Dobrý den. Dobrý den. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Jsem jejich soused, bydlíme společně v jednom domě. Já se svojí rodinou bydlíme bytě nad odpůrcem. Když jsem šel sem k soudu, tak jsem neměl vůbec hlavě připraveno, co zde budu povídat a ke které straně se připojím. Víte, on je to velice složitý případ a v koutku duše tak cítím, že pravdu mají oba. Jaký je váš názor na předmět dnešního jednání? Vím, že z bytu odpůrce se linou nepříjemné zvuky a je to velice rušivý, obzvláště v noci. A vím, že Miloš má svoji matku těžce nemocnou a umím to pochopit a vím, že se s tím těžko dá něco dělat. Ano, jak vnímáte vy se svou rodinou zvuky, které navrhovatele ruší? No tak my proti navrhovateli to mám lepší, že bydlíme nad odpůrcem. Takže my ty zvuky zase tak nevnímáme jako pan navrhovatel. A prosím tě, řekni, jak to je, ty jsi si sám stěžoval, že nemůžete spát.
No, je to pravda, ty zvuky přesahují určitou mez, který by neměly přesahovat. Ale já tu rodinu znám a vím, jak to Miloš myslí a má svoji matku rád a já to nepochopit. Ano, mám velice rád mě. Víš, Jirko? To já ti neberu, no? Že máš matku rád. To má každý rád většinou. No, většinou. Většinou, pokud jí nestrčí někam jakoby do ústavu. Ano, dobře. Tohle mi neříkej, prosím tebe. No. Ty by si o ní pořádně postaral. Tak by to vypadalo úplně jinak. A jak, dle tvých představ, že bych ji odsunul někam pryč? Ona je doma. Ano. Ano. A má svýho syna, který se o ní stará. Ano, že ten syn by potom po nocích jí měl hlídat, a aby nepadala podobně, nevytvářela hluk. Když o tom sám víš, to raději, to chodí. A ty raději prostě o to požádáš druhý, ale já jsem její rodina. Ne, já se nepožádám druhý. Víš? Jelikož nemoc už to nedovolila. Tak, takhle to dopadlo, že jsem pane musel... navrhovateli, ještě dostanete slovo. Pane svědku, jaký je váš názor na požadavek navrhovatele, tedy na požadavek, aby matka odpůrce byla umístěna do domova důchodců? Víte, já jsem věřící člověk a vyznávám určité křesťanské hodnoty a mezi to patří i hodnota starat se o svoje rodiče, to znamená, děti by se měly postarat o svoje rodiče v jakýkoliv situaci. Děkuju, děkuju, to je přesně, Jirko. Ano, ale to, je o to postarání. Víš? A postarání. No. Když ty se o ní postaráš a zajistíš jí kvalitní péči, budeš moc pracovat. A jak můžeš vědět, že já jí neposkytuju kvalitní péči? Jak to můžeš vůbec vidět? Ty tam nejsi, pochop to. Nejsem už. Tam, ale... Jenom si stěžuješ, nic víc. Nestěžuju si jenom, ne? Kdybych tam tak byl. Proč je tady tento soud? Protože si stěžuješ. Pánové, a tento soud by mohl pokračovat, kdybyste ho neustále nepřerušovali. Paní právní zástupkyně, odpůrce, máte otázky na svědka? Je to váš svědek, ano, můžete začít s výslechem. Děkuji. Pane svědku, od kdy bydlíte v domě, kde bydlí i navrhovatel, i odpůrce? Prakticky od malička. Vyrůstali jsme tam jak odpůrce, tak navrhovatel i já. Takže dobře znáte poměry v rodině odpůrce, je to tak? Ano, znám. Jaký má odpůrce podle váš vztah se svou matkou? Řekněme už v minulosti, začněme třeba od dětství. V dětství Milošův otec rodinu opustil, když ještě Miloš byl malý a prakticky jeho to svým způsobem i poznamenalo. A víte, co se tam stalo? Vím. Prakticky se o tom z začátku nevědělo nic, protože každý si jenom něco domýšlel. A bylo to takový, že emigroval ze svojí přítelkyní do Austrálie. Jednoho dne prostě zmizel a byl pryč. A mělo to na odpůrce nějaký dopad? Mělo. Můžete nám říct, jak ho to poznamenalo? Chyběla mu taková ta pravá otcovská ruka. A v čem se to konkrétně projevovalo, že mu chyběla ta otcovská ruka? Miloš se zachytil špatný party. Chodil za školu, nosil domů špatné známky, jak z chování, tak z předmětů. A říkalo se snad, že prý něco snad někde měli vykrást. Stál se s něho prostě chuligán. A v té době, jaký měl vztah odpůrce se svou matkou? Dobrý. Dobrý. Myslíte, jako uměla mu vynahradit to, co mu chybělo, tu tvrdou otcovskou ruku? Ano, ano. Jeho matka uměla si takhle. Jeho matka, na to, že ho vychovávala sama, si s jeho výchovou docela dobře poradila. Mohlo to dopadnout mnohem hůř. A... řekněme, ta její tvrdost, projevovalo se to i nějak navenek? Myslím tím ve slovní komunikaci, ve výchově, v projevu na veřejnosti a podobně? Jeho matka prakticky byla statečná žena, ona si s nikým nemazila. Jo, ona si uměla dupnout, když potřebovala, prostě ten pořádek si prosadila. Takže byla přísná i na svého syna, na odpůrce? Byla na ně přísná, byla prakticky i přísná i na jiný lidi. Víte, u nás v baráku to bylo takový, že když oni něco řešili, tak to viděla ve finále skoro celá ulice. Jo, oni žili takovým tím italským životem, takový ten styl. A co se týče, já Miloše umím pochopit. On to s mámou nemyslel špatně. A nemyslím. Takže by se to vlastně dalo přirovnat k tomu, co tady říká pan navrhovatel, když tady nařkl odpůrce tedy z toho, že když na matku křičí, tak ji tím týrá a podobně. V podstatě je to vlastně u nich normální běžná věc. Přesně tak. Já bych to nebral jako nějakou závažnou extra věc. Bylo to na denním pořádku a my jsme to vnímali, že to je prakticky automatický takový. Takže si rozhodně nemyslíte, že tím svou matku týrá? Ne, rozhodně ne. Děkuji. Děkuji. Nemám další otázky. Děkuji. Paní právní zástupkyně navrhovatele, máte na svědka nějaké otázky? Ano, mám, děkuji. Pane svědku, vy jste v úvodu mluvil o
křesťanských hodnotách a o tom, že by se měly děti postarat o své rodiče. Ale co tahle konkrétní situace? Vy si opravdu myslíte, že se pan odpůrce dokáže postarat o svoji matku? Já se domnívám, že rozhodně ano. Podle toho, že jste sousedé, soudím, že se asi potkáváte pravidelně, je to tak? Ano, potkáváme se pravidelně, prakticky jako všichni sousedí v baráku i v jiných, vidíme se denně na schodišti ve výtahu. A jak pana odpůrce vnímáte vy? Myslím tím, jak se obléká, jak dbá na hygienické návyky, nějaké sociální kontakty a podobně? No víte, Miloš nikdy na tu parádu nebyl. Jo, on byl takovej samorost. On manželku neměl, známost neměl, děti neměl a jedině svoji matku, kterou opravdu má, nebo měl rád mám a mám rád, miluje ji a chce se o ní postarat. Takže říkám ještě jednou, umím to pochopit. Jirko, další důkaz, že mám rád svoji maminku. Ano, ale i taky řekne, jak je to s tím tvým úklidem bytě a s tím smradem, na který si stěžují lidi. I doma nikdo jiný už si stěžoval. Jo, takže to je důvod tady toho soudu, ano? To není důvod. No. Je to jedno s druhým, říkáš, že se dovedeš postarat, ale když je taková starost, tak je to i uklízet všechno. Ale já se postarám, jen se nestarej ty. No ano? Já se nestarám. No. Jak vidíš, tak asi to není na takové úrovni, jak by to mělo být. Mohli bychom pokračovat? Děkuji. Prosím. Když teda už můj mandant začal mluvit o tom úklidu, co si myslíte, má doma odpůrce pořádek nebo tam má špínu? Byl jste někdy u něj nebo viděl jste, já nevím, jak to u něj vypadá v bytě, když měl otevřené dveře? No, to je právě to. Miloš na nějaký ten pořádek nikdy moc nebyl. Víte, to... Jo, paní Sokolíková, ještě když mohla chodit, tak jo, to uklízla ona, ale prakticky ke stáří to už jí zlomily nemoce a to už se nemohla ani pochybovat. Se tady dnes dozvěděli, že odpůrce má problém s alkoholem. Jak to vidíte vy? Viděl jste ho někdy pod vlivem alkoholu? No, Miloš je pijan. Chodil často opilý. Počkejte, pijan nebo má problém s alkoholem, že by se dalo nazvat, že je alkoholik? Závislý na alkoholu? Víte, já... Protože to je rozdíl. Já vím, no, já nejsem odborník, který vám to můžu vysvětlit. Já vím, že nejste odborník, ale já se ptám na váš názor. Opravdu na tohle byste se musela zeptat někoho jiného, ale Miloš opravdu chodil domů pod nápilým stavu a dá se říct, že měl vztah k alkoholismu. Takže se dá říct i to, že nemohl artikulovat, že skoro nemohl ani chodit, tak bylo opilý. Ano, někdy to taky bývávalo, bohužel. A co například jeho sociální kontakty, má nějaké kamarády nebo má přítelkyni, známé, schází se s někým, kamarády, má koníčky? No to víte, no tak blízkosti našeho domu se nachází restaurace, kde Miloš ve finále každou chvíli byl a když nebyl tam, tak byl doma. A kamarádi jedině z takovýhle vrstvy, protože nevím o nikom, kdo by k němu jako chodil. No, pane svědku, vaše výpověď není úplně konzistentní. Vy na jednu stranu tvrdíte, že se odpůrce dokáže postarat o svou matku a že se o ní dokáže postarat dobře, ale na druhou stranu tvrdíte, že je asociál, že má doma nepořádek, špínu, smrad, že je pijan, alkoholik, tak já tomu úplně teda nerozumím, jaký je váš názor na něj. Víte, ono to je hrozně těžký. Miloš má svoji matku rád a v tuhletu chvíli se domnívám, že nejideálnější je, aby jeho matka zůstala doma s ním, než kdyby šla někam do nějakého domova důchodců. Matku Děkuji. Má sice rád, ale podmínky u něj doma další. Rozhodně nejsou ideální. Další člověk, co mi to potvrzuje. Ano, to je to, jak se chováš k té matce, jo, po hospodách. Mně mi říká, že si dáš jedno pivo. Občas si zajdu, je to pravda, je to velice těžká moje životní situace, ale když přijdu k mamince, tak se o ní vždycky postarám. V tomhle stavu nevím, jak se můžeš o někoho starat. To ty ale nemůžeš posoudit. Máte ještě nějaké otázky? Ne, vážený soudu, děkuji. Děkuji. Pane svědku, můžete se posadit. Předvolávám svědkyni Světlanu Bálkovou. Dobrý den. Paní svědkyně, znáte se osobně s účastníky jednání? Ano, znám.
Jak dlouho a jak dobře se znáte s odpůrcem a jeho matkou? Tak já tam před 15 lety jsem se přistěhovala. Jeho matku to znamená, znám, že jste jejich sousedka. Jsem sousedka jejich, jeho matku znám, s tou se kamarádím, se synem sice ne, on je to takový lumpík, no. Jste s matkou odpůrce v častém kontaktu? Teď poslední dobou už ne, protože ona nic nevnímá. Ale jinak jsme byli docela dobré kamarádky. Popište z vašeho pohledu současný zdravotní stav matky odpůrce. Není to s ní dobrý. Je to stará paní, která vlastně trpí stařeckou demencí, je nemocná, počurává se prostě. Tak jako musí nosit plenky a musí mít velkou péči, kterou jí teda syn dává. Děkuju. A vedne to? Přesně, vedne tyhle si lidi už tak vedne spějí a v noci teprve tak nějak začínají žít. Vy víte, co je předmětem dnešního soudního sporu? Ano, tadyhle ten pán, který se rád soudí, už se soudil i se sousedem kvůli garáži, mě chtěl taky pohnat ke soudu. Jaký na to máte názor, na celou tuto situaci? Že vlastně je to škoda, že teda pán není tak jako vstřícnější. Protože je to neustálý stěžovatel, no, nic jiného neumí. Stěžovatel nejsem, no. Ale paní bydlí v podstatě přes chodbu, která ten hluk nevnímá, ráno do práce nestává. Ale ty říkáš něco o hluku, ale ona povídá, že si na všechny stěžuješ, to je něco jiného. Lidi tě tam prostě nemají rádi. Ano, to si jenom baráku. Myslíš ty? Ne, to říkám i já. Tak. Nebo i vy si to myslíte no jistě, taky, ne, nemyslím, taková, já to vím, protože vy se většině soudíte. Tak si pojďte bydlet místo mě. No a proč já bych si tam byla, já mám svůj byt. Hele, a jestli vám to vadí? Tak se odstěhujte někam jinam. No jasně, někam na samotu k lesu. Nikomu tam jinému nic to tam nevadí. Co já můžu? Nemůžu, já mám svůj byt. Se mnou si můžete vyměnit byt? Nemusím. A poslouchat si to? No na co? Já to slyším, já jsem naproti. A říkáte, no, sama říkáte, že to slyšíte, je to naproti. Ano, ale no a říkáte, že se dovede postarat. A no. co ten smrad a ta špína? Vy jste před chvílí uvedla, že se s vámi také navrhovatel chtěl soudit. Chtěl se se mnou soudit, ale bylo mu to vymluveno, protože by stejně prohrál. Neměl. A prosím vás, buďte ticho, ale jsem to ale už já, tady. Já... Neustálý stěžovatel, teď si se projevil. Teď si se vypadá? Projevil, Jirko. No jak to vypadá? Si. Takhle vy vypadáte mezi těma lidma. Nevypadá takhle. Vám, no? On si vám nikdo nedovede říct do očí všecko. A vy já chci pořádek že... akorát. Narazivovosadní. Pane navrhovateli, o pořádek požádám také já a požádám vás, abyste nepoužíval vulgarizmy. Já se omlouvám, soude. Přijímá se. Takže paní svědkyně, vy ano. Nemáte dobré vztahy s ne, navrhovatelem. Je to prostě soused a to je všecko. Jako beru ho jenom tímhle tím způsobem, jinak ne. A vy jste dobrou přítelkyní rodiny Sokolíkový? Jenom paní Sokolíkové. Miloš mi celkem nějak nepřirastl k srdci. Vy si myslíte, že můžete být objektivní při posuzování problému mezi odpůrcem a navrhovatelem? Mohla bych být, protože paní Sokolíková, když byla ještě v pořádku před rokem, kdy jí to myslelo, tak viděla na synkovi, že synek je opravdu grázl. A měla strach, že když by odešla, takže by kluk všecko propil. Jaký a máte názor na to, že se odpůrce stará o svou nemocnou matku? Zvládá to? Zvládá, nebo... zvládá určitě. Takže si a nemyslíte... A říkáte, že v podstatě pije a jak se může starat o svou matku? Pane navrhovateli, víte, že jste mě přerušil? Pardon. Takže vy si nemyslíte, že by maminka odpůrce měla být umístěna do domova důchodců? Ne, za žádnou cenu ne. To je pán, který se opravdu o tu svoji maminku stará a určitě ví, co ta máma pro něj udělala. To si uvědomuju, ano, je to tak. Paní právní zástupkyně navrhovatele, máte nějaké otázky na svědkyni? Ano, mám, děkuji. Paní svědkyně, můj mandant si stěžuje, že je zbyt odpůrce slyšet neustále nějaké zvuky, nějaký hluk. Vy to taky slyšíte? Mírně, já jsem bytem naproti, takže vlastně
není zase tak hrozný, že tam tolik hluku je, ale to jako se nedá nic dělat. To je paní, která už je starší a musíme ctít tu starobu, teď my nebudeme lepší. Moc krát děkuju, sousedko, ale za takový přístup. To znamená, že teda ty zvuky nejsou vymyšlené, že opravdu existují? Ne, nejsou, nejsou vymyšlené, existují. Teď je to stará paní, která sama teda to, sám to slyšíš teďka. A můžete ale nějak charakterizovat tam, ale to, co se jedná? Co, tak někdy, když přijde Miloš domů, tak na maminku křičí, ale protože maminka už ani nemluví, neslyší pořádně, na ní zakřičet musí. Přesně aby tak. Prostě ji aby pochopila, co chce. A nemůže na ní křičet náhodou i z toho důvodu, že má problém s alkoholem? Víte ne, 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 právě naopak. Když jsem to tak pozorovala, tak on kdyby si trošku toho vínečka nebo co pije nedal, tak to nebude zvládat. A vy teda schvalujete, že má problém s alkoholem, že tráví hodně času v hospodách? No, on tak hodně času v hospodách netráví. Je tam chvilku, když ta máma spí, tak si jde odpočinout, dá si panáčka a tím pádem zase dostane náladu na to, aby mohl po té mámě uklízet. Tak, to je přesně. A vy si myslíte, že je v pořádku, že se o ní stará syn, který je opilec? To nemůžu soudit, že by to bylo úplně v pořádku, ale stará se o tu mámu a ta máma určitě je si vědoma toho, že ten kluk se o ní postará. Paní svědkyně, a vy byste byla ráda, kdybyste, nedej bože, onemocnila, kdyby se o vás staral váš syn, nezodpovědný alkoholik, kdybyste byla v téhle situaci, vy byste byla ráda? Pokud se o mě bude starat, tak mu nemůžu zazlívat tu skleničku. Ano. Děkuji, paní soudkyně, nemám víc otázek. Děkuji. Paní právní zástupkyně, odpůrce, máte nějaké otázky na svědkyni? Ano. Paní svědkyně, zmínila jste, že to, aby se o paní Sokolíkovou staral její syn, bylo její svobodné rozhodnutí. Ano. Mohla byste to trošku upřesnit, protože paní Sokolíková již není ve stavu, aby mohla rozhodovat nebo vůbec dělat nějaké závěry? Paní Sokolíková tak před tím rokem ještě byla dobrá a tím, jak viděla, že ten kluk vlastně chodí pít, a tak byla její vlastní taková touha potom, aby ten chlapec nezůstal sám a aby dostal trošku nějaký úkol, aby se o tu mámu staral. Takže tím tedy říci, že paní Sokolíková znala svou diagnózu a věděla, ano, znala, že to bude jen znala, a jen horší. Ano, přesně tak. A notářsky se upravila smlouva o tom, že syn se o ní bude starat, že ji skutečně nedá do toho domova důchodců. Tedy tím říkáte, že když byla ještě reálně schopná přesně, o sobě rozhodovat, přesně, rozhodla, že chce být doma a chce, aby se o ní staral ano, její syn. Ano. I přesto, že věděla, že holduje alkoholu a že je nezodpovědný. Ano, protože si byla vědoma toho, že jakmile by odešla z domova, tak už prostě s ním nepohne vůbec nic. A proč jste mi to, sousedko, neřekla? Proč jste mi tohle to tajili? Já jsem mamince slíbila, že to nepovím. Ty si musíš dostat sám do sebe tohleto. Já se snažím. No právě, to je vidět, proto tě taky neodsuzuju. Děkuji. Ale je pravda, že teda jako, kdyby si věděl tohle, že tam je ta závěs, tak asi by se tolik nestalo, tak jak se stává teď. Takže je to vlastně taková její poslední vůle, závěť, než ji vlastně stařecká demence připravila o zdravý rozum. Přesně, přesně. Ona přesně věděla, že to s ní půjde z kopce a poprosila mě, abych sehnala právníka, který potom zařídil ostatní kroky a ta závěť je sepsaná na to, že syn, že se o ní postará až do smrti doma, že ji nedá do ústavu. Já vám děkuji a nemám na svědkyni další otázky. Děkuji. Paní svědkyně, můžete se posadit. Ano. Musela jsem jít s pravdou ven, i když jsem Anežce slíbila, že to nepovím. Ona už to stejně nevnímá, takže poslední vůle je prostě venku. Nyní dávám prostor právní zástupkyni. Navrhovatele, předneste svůj závěrečný návrh. Vážený soude, dokazováním jsme prokázali, že odpůrce dlouhodobě holduje alkoholu, přičemž tak zanedbává péči o svou těžce nemocnou matku, za což pobírá příspěvek od sociální pojišťovny. Jeho matka žije v nevyhovujících hygienických podmínkách, často nemá co jíst a je celkově zanedbaná. Následkem těchto nevyhovujících podmínek se z bytu odpůrce šíří nesnesitelný hluk, nejvíce v noci. Vzhledem k tomu, že neexistuje reálný předpoklad, že by v krátkém čase mohlo dojít k návrhu
nápravě ze strany odpůrce. Navrhuji, aby soud mému návrhu vyhověl a aby rozhodl o povinnosti zdržení se jednání odpůrce, kterým ruší navrhovatele a jeho rodinu. Děkuji. Právní zástupkyně odpůrce, můžete přednést svůj závěrečný návrh. Vážený soude, odpůrce odmítá, že by chování matky mělo takovou intenzitu, že by bylo možné objektivně konstatovat přesáhnutí míry přiměřené poměrům. Odpůrce zabezpečuje řádnou osobní péči o nemocnou matku a nevykonává rušivé činnosti, jejichž zastavení je možné dosáhnout jednoduchým zdržením se těchto činností. Vzhledem k tomu odpůrce navrhuje, aby jednající soud zamítl návrh navrhovatele jako nedůvodný. Děkuji. Děkuji. Soud rozhodne. Vyslechněte usnesení. Ve věci navrhovatele Jiřího Koráska proti odpůrci Miloši Sokolíkovi o návrhu o povinnosti zdržet se jednání souseda soud ustanovuje matce odpůrce opatrovníka za účelem přezkoumání životních podmínek matky odpůrce a za účelem přezkoumání obsahu péče odpůrce o matku, protože se na základě výpovědí svědků vyskytla důvodná obava o to, že matce odpůrce se nedostává řádné péče a je objektivně možné uvažovat o umístění matky do zdravotnického zařízení. Soud odročuje jednání do doby vypracování posudku opatrovníka. Soud skončil, můžete odejít. Tento příběh ještě nemá svůj konec. Miloši Sokolíkovi tento soudní proces vyčistil hlavu. Na opatrovníka, kterého určil soud a který měl za úkol přezkoumat životní podmínky a taktéž obsah péče odpůrce o matku, se Miloš dobře připravil. Přihlásil se na protialkoholické léčení a našel si práci na zkrácený úvazek jako uklízeč v nákupním centru. Snaží se postupně dát do pořádku zanedbaný byt, ale hlavně se snaží opětovat své matce lásku, kterou mu projevovala, i když už byla jednou nohou v hrobě. A ona to navzdory svému špatnému zdravotnímu stavu cítí. Když bych se ptal na ty nejslavnější role, a teď mi poraďte, diváci si určitě budou říkat, ať se...